Vážení vedoucí, trenéři, vážení rodiče, milé mažoretky, za celé CMA vám posílám srdíčko siláka. Víme, jak v těžké situaci jste se všichni ocitli a věřte, že nám je to velmi líto. Boj je to ovšem globální a žádná země na tom není jinak. Proto je důležité vydržet, být trpělivý a pokorný. Nepřestávejte věřit ve svůj sen. Trénujte a těšte se z maličkostí. Rodiče, podporujte své děti doma. Trenéři, podporujte své děti na dálku. Děti, podpořte své trenéry. Byť jen zasláním jedné jediné fotky, jim vykouzlíte úsměv na rtech. Není důležité provedení, je důležitý smysl fotky, že je z lásky, od srdce, že se nevzdáváte toho, co milujete. Tančí doma pro radost, trénuj, abys byla lepší, protože až se to vrátí do starých kolejí, jistě to každý ocení. My se nevzdáváme a vy se taky nevzdávejte, protože v každé pohádce přeci vždy zvítězí štěstí nad zlem a láska přemůže nenávist. Jsme v tom společně, nezapomínejte. Pojďme na šestku! A nesmíme se zapomenout vyfotit, to by byla škoda. Umí!